Na výrobě není místo pro kompromisy. Potřebujete spolehlivého parťáka, který vás nenechá ve štychu. Tím parťákem je už více než 30 let firma Majste, ryze česká společnost, která od roku 1994 pomáhá továrnám, dílnám i řemeslníkům zvládat každodenní práci s jistotou. Dodáváme svářecí techniku, brusiva a profesionální nářadí, které obstálo i v nejnáročnějším průmyslovém provozu. Naše filozofie je jednoduchá. Nabízíme kvalitu, která šetří čas i peníze, protože vydrží. Ať už vybíráte svářečku, brusivo nebo nářadí pro každodenní provoz, u nás získáte zboží testované v českých továrnách více než 20 let. Férové ceny s možností individuálních podmínek pro pravidelné odběratele. Rychlé dodávky a aktuální informace o stavu zásob. Odborné poradenství. Stačí zavolat a naši specialisté doporučí řešení na míru, protože víme, že ve výrobě není čas na zbytečné chyby. Navštivte náš e-shop Majstr nebo nás kontaktujte přímo. Přesvědčte se sami, že dobré nářadí není náklad, ale investice, která se vrátí při každé zakázce. Majstr. Česká kvalita pro vaši práci už od roku 1994.